Sociální demokracie nesouhlasí s kapitálovým pilířem z jednoduchého důvodu, jednak proto, že vyvádí peníze ze základního systému, což je hlavní problém, takzvaný opt-out, a tím pádem vlastně ohrožuje stávající důchodový systém už pro stávající důchodce. Rozvoj už stávajících penzijních fondů se státním příspěvkem, který umožňuje vlastně zpřístupnit tento produkt i pro lidi se středními a nižšími příjmy, na rozdíl od kapitálového spoření, které je hlavně určeno pro lidi s vysokými a vyššími středními příjmy.